Záznam tohohle. Video prostě nebude, to musí nějak opravit. Hral jsem si s tím a to byla chyba. Tak, nahráváme. Zvuk tam je, dobrý. Tak, procesing mám puštěný, pustíme tohle. A koukneme. Co jsem zatím koukal, tak to bude program, který navazoval na ten grid, co jsme si vytvářeli minule. A tak, program se jmenuje Yellow Red. Chci ho rovnou pustit, pak se podíváme i možná do kódu, když to je jediný. Tak, to bude počet červený čtverečku, já to možná zvládnu. A, oho, ale to je úplně to je tak, jak je to úplně smooth. To je dobré, to se mi líbí, tak to zkusím zebrat. O. To mě baví, to bych hrál pořád, úplně. A jakože dokážeš si představit, že až tam přidáš toho hráče, tak to bude docela to, tak na to koukneme. Tak. Žlutá, červená, top, draw, počet. Jo. Key press, tady. Key code down. Já si myslím, že bych tam chtěl co VSAD. Ukrém do mýho sketchbooku, já jsem taky určitě někdy měl VSAD. VSAD aplikaci. Asi v tomhle bylo VSAD. Počkej, on to bude tady. Tak. Jo, hele, tam je jediný rozdíl. Je tam v tom, že pro tady ty věci, co nejsou písmenka, tak ty dáváš key kód a pro věci, co jsou písmenka, tak dáváš jenom key. Takže teoreticky by to mělo... Schválně zkusíme. Když já si tady dám tady ten if si vezmu od sebe. Tak tady jsem u tebe. A tady if key code left, tak tam přidáme anglickou nebo dáme tam key T, ale nedáme tam T, ale dáme tam V, tak pustím. Vlastně. Jo. Ký rovná se kodit. Ačkej, jaká tady mám. Dejme tomu, že bych ti to tam přidal takhle, na ten key list. On, tam přidám key list. Já zase jsem vyšel pro klávesnice, tak. Tak, tady si ukradu tvoji funkci. If key něco, to je podsač. No, tak schválně. Něco se mi nelíbí. Mám tam moc záborek. Guj. Hele, takhle. Já to kouknu potom, abych těka nezdržoval. Ale myslím, že by to přes tohle to mělo jít, no. Prostě, že je tam rozdíl v tom, že jinak jiným způsobem se přistupuje k tomu, jestli bylo zmáčnutý tlačítko, a jiným způsobem se přistupuje k tamtomu. Tak, když to smáznu. Mhm.
Ne, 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 tak. OK. Tak. Co nás dneska čeká? Teď na začátku bych vám chtěl říct takovou naší vizi, co by měla být tak jako na dnešní, příští a možná i po příští hodinu. Když my jsme psali takový ten bouncing ball program, když to tady pustím někde, určitě tady někde bude, v tom sketchbooku, to bylo úplně tady někde, shootball, možná v jednice byl dokonce bouncing ball, úplně v první hodině byl bouncing ball, tady takový program, tak dělá to co mám, takhle tam běhá míček, ještě běhá takový divně, jo, ale to je v pohodě. A teďka my tam máme jakože ball x, ball y, tak. Ale co kdyby my jsme chtěli to začít dělat tak, že nebudeme si tam psát ball x, ball y, ale budeme tam psát přesně to, co my chceme, aby se dělo. To znamená, řeknu si v hlavě, chci mít míček, co se tam bude hýbat. Tak do toho setupu já napíšu, že budu mít ball, třeba ball. Jo, do setupu. Potom bych chtěl, tady to napíšu na ten setup. Potom do toho setupu ho vytvořím, řeknu mu, že bude, že ten míček byl, tak řeknu, že byl rovná se new a ball. Takže by to byl si nový míček. A potom já v tom draw. Já bych nechtěl tam psát nějaký ball x, ball y plus rovná se speed a takhle. A bych prostě chtěl napsat, mám už nějaký míček byl, tak já bych tam chtěl napsat byl.move. Jakože hejbej se. Jo, nechtěl bych tam napsat třeba, chtěl bych tam napsat byl.odradice, bounce, odraž se, jo, byl.display, jak je třeba zobraz se, nebo celá tvář, dobrý, to je strašný pohláčko, tak. A tohleto už je prostě mnohem čitelnější, je to v podstatě, že do toho programu píšeme přesně to, co my bychom chtěli, aby se dělo. A není to jen, že mám prostě tady dvě části našeho programu, jo, jedna je setup, pak máme druhou část, to je obvykle větší, jo, to je ten náš draw. A tady napušíme nějaký kód, a občas to komentářem napíšem, tohle znamená tohle, a něco tam je, že? Tohle znamená tohle, něco tam je. Ale teďka doopravdy bychom chtěli, aby to tam vypadalo tak, že tam budeme psát tady to, prostě to, co se má dít. Jo. K tomu se dneska ještě úplně nedostaneme, k tomu, aby jsme byli schopni vytvořit tady přímo ten bod, ale už se dostaneme k tomu, aby jsme byli schopni tam v tom draw třeba volat nějaký funkce toho, aby se ten míč dělal to, co chceme, a aby ten kód byl líp strukturovaný, aby to vypadalo čitelně. Tak, koukneme na tahák, co tam jsme chtěli dělat dál. Juhu. Tak, a teďka, rozehřívačka pro vás. Toto. To kytičko je, berte to jako placeholder. Otevřete si Processing. Nějaký tady. Tady to by to tam, ten setup a draw by to tam mělo prostě předepisovat rovnou samo. Aby jsme to tam nemuseli pořád psát. To už by měli opravit. Jo, a vaším úkolem je teďka taková jednoduchá věc. Máte tady to okno, tak z těch pomocí elipsy nebo
kruhu, trojúhelníku, čtverce, cokoliv, tak tam vykreslit nějaký jednoduchý obrázek, jo? Je to opakování. Jo? Kdo si, pro komu to přijde moc primitivní, tak si může najít v dokumentaci Vertex a vykreslit nějaký složitější obrázek. Ale moc s tím neporadím, Vertex jsem ještě nedělal, jenom vím, že to existuje. Ale si by měl být taky, že jsme tady takhle vykreslit třeba jo, třeba takhle kytička, jo? Tohle je věcí, jo, ale nemusí být kytička, může to být třeba raketa, já nevím, nějaký panáček, cokoliv, jo? Ale ať vám to zase dlouho nezabere, jo? Něco takového jednoduchého. Tak. Já tady napíšu. A já bych taky měl něco vymyslet, ať jsem tady a jsem s váma. Co myslíme? Co tam nechám, až klidně vidíte, co dělám. Co má někdo bude mě hezčí obrázek? Takový vyhlašovat. Můj rozhodně nevyhraje. Vás úřadnice. Já se čekl. Thank you.
Jasné. Tak. Já jsem malý, či největší. Jinak, kdo má problém s těma souřadnicema, tak tady se, tak tady tím se dá čítovat, jo? Vy si můžu také koukat, nebych to tak rychle neudělal. Kdo si myslí, že má fakt hezký obrázek, tak by, a už to má hotový, tak mi ho může poslat, jo? Na ten Dropbox. Já to zobrazím. Thank you.
Tady. Tak, nemusíte to poslat na Dropbox, můžete použít tady, když napíšete výstřižky, u mě se to asi jmenuje jinak. U mě se to bude jmenovat něco jako snipping tool, ale u vás to bude jmenovat výstřižky, protože to budete mít česky. Tak můžete mít ten váš obrázek takhle hezky vystřihnout. A to se ještě, musí to skopírovat a poslat mi ho sem. Tak, já ho tady uvidím. Můžeme udělat přehlídku nejlepších obrázků. Do toho dokumentu, tam je odkaz, jmenuje se obrázky. Ať, a to bude snažší, než to poslal přes ten Dropbox. Když tady jde jen o ten obrázek. Bude tam můj skvělý naštvaný panášek. Já to zmenším s dovolením, jo? Ještě neodeslal a plánuje to. Jo, ani nemusíte to odeslat, jo? Tak, mám počkat, jo? Chvilku. Ať si můžete jsou... Jo, vlastně máte tam, na to se vyplatí počkat, tak. Co? Ano, už se na to tady plní, pozor. Krásný. Skvělý. Co? Měli? Tak jo. Je tak? Je abstraktní. Měl ty? To je.
Mizí obrázky? Nemáš ty obrázky? Kdo to máš? Můžete to mazat. Musíme to. Ačkejme. Tak, super. Tak jo. Skvělám tohle. Jo, už jsme rady v hlasovacím režimu, zase sněhulák zmizel, vraťte sněhuláka, tak. Dobrý. Tak jo, všichni už tam dali? Jsme spoko? Tak jdeme, tak co tady máme? Máme tady balonek, bych to nazval, je to balonek? Tak, pak tady máme sněhuláka, máme tady lišku. Tady máme čtyři lístek. To je můj skvělý výtvor, nevím, jak bych to pojmenoval. A tady kytička. Tak, ok, máte každý jeden hlas. Dáme pro stranu dáme hlasování, jo? Mám ještě čekat? Jaké jsou podmínky hlasování? Podmínky hlasování? Hele, jako klidně můžeš hlasovat i sám pro sebe. Ne, to je blbost. Nesmíš hlasovat sám pro sebe, tak. Jo? Si zvedneš ruku, když to, já to spočítám. Tak. Ještě tam bude něco, jo? Ještě tam přibyde. Nezvětšíte si vlastní obrázky. Tak. Ne. On není smazaný, on je jenom menší prostě. Tak, už je větší. Tak. Kdo se pomoct? Tak jde na to. Tak, koukneme, jestli už tam přišlo, to tvoje, ale tady už to přichází, super. Tak jo, ještě tady je teda možnost, tady černá hvězda. Tak jo, takže. Kde je sněhulák zase? Proč ho šikanujete? Vraťte ho. No hele, víme, jak sněhulák vypadal, jo, takže. Kdo hlasuje pro sněhuláka? Tak, jeden hlas, dobrý. Kdo hlasuje pro balonek? Tak. Kdo hlasuje pro čtyři lístek? Pozor. Kdo hlasuje pro lišku? O, pozor. Jeden, dva, tři, čtyři hlasy. Čtyři hlasy liška. Ne, no, prostě máš čtyři, to si... Děkuju. A všechno ostatní. No, super. To jsem doufal, že se nestane, tak nevadím. Tak, kdo hlasuje tady pro ten divný můj obličej? No, děkuju vám, tak. Kdo hlasuje pro kytičku? Já taky dám hlas, kytice, to se mi líbilo. Tak, to má kolik? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět. Pozor, kytka má pět, tak. Čtyř lístek tak trochu jinak, kdo hlasuje? Kdo? Kdo hlasuje pro černou hvězdu? Černá hvězda, to je čtyři. Ano, takže vyhrává kytička a na druhém místě je černá hvězda s liškou. Zatleskáme. Dobrý. Tak, já to zkusím teďka se toho rychle zbavit, tak dobrý. Tak, tohle to už nebudeme brát, tak. A ještě chci, jo. No, a teď mám v tom kódu, ne, tady v tom kódu, v jiném kódu. Mám tady moc kódu. Co je tohle? To je tady to, ne. Tak, jo. No, a teď jde o to, že teďka vám v tom kódu vzniklo tady pár řádků textu,
který tak jako úplně nedává smysl, jo? Že sice vy víte, ono to ve výsledku vykreslí, teda váš obrázek, ale když se na to někdo podívá, tak je to jenom změnit hnusných čísel a hodně stejných řádků pod sebou. A co my bychom chtěli, je, aby jsme tam nepsali hodně těch řádků, ale řekli, vykresli mi kytičku, vykresli mi smajlíka a takhle. A na to přesně se nám pomůže funkce. Kdo už slyšel slovo funkce? To bychom měli všichni, občas se tady používáme, už jsem to říkal. A kdo už si deklaroval vlastní funkci, nebo definoval spíš. Ano, tak už ví. A to je dobře, že vy nevíte, tak to bude pro vás nový, aspoň fajn. Tak, funkce má, když chcete vytvořit si vlastní, tak má konstrukci následovnou. Má návratovou hodnotu. Dáme... Return type, jenom tomu. Já to budu psát česky tady to, to bude hezčí. Tak. Návratová hodnota. Potom má funkce jméno. Potom... To už jsem vás skoro nevěděl. Tady má nějaký argumenty. Tak. Já jsem to nevěděl. To by bylo možný. Jméno. Pak má argumenty, abych to aspoň dbal. Argument jedna... A ty jsou dělali čárkou. Další argument. A tady jsou to slovní závorky. A tady? My můžeme napsat to přesně, to, co se vám stalo. Co se týče té návratové hodnoty, tak to jsou ty tam dáváme ty datové typy, co už známe. Tak, co známe za datové typy? Tak třeba číslo, tak se to je. Jak se ten datový typ jmenuje? No? Int. Super, tak to můžeme dát třeba int. Tak, když je to s desetinou čárkou? Float, tak je float. Float. Když je to logická hodnota, pravda nebo lež? Jo, tak je to boolean. Tak, to druhý. Tak. A tady ještě jedna speciální věc. Někdy ta funkce, jako například ta, co budeme dělat teďka pro tu naši kytičku, nebude nic vracet. No, nám je celkem jedno, co jako ta funkce vrátí. Nám jde o to, aby nám nakreslila tu kytičku. To znamená, že ještě existuje funkce. Ještě existuje datový typ void. Takhle, void. A ten znamená nic. To znamená, že ta funkce říká, já nic nevracím. A potom jméno funkce, to je celkem na vás, to by se mělo jmenovat tak, ale pochopitelně, co ta funkce dělá. A tohle to jsou vstupní parametry. Když v té funkci chcete dát něco zvnějšku z toho programu, s čím má pracovat, tak mi to dáte přes tohle. My máme ale fakt strašně jednoduchou funkci. To znamená, že když já chci teďka tady jsou svýho smajlíka, předělat, aby byl... Čekáte, prohodíme. Bude hezčí takhle. Tak, chci ho předělat, aby byl funkce. Tak já tady půjdu hezky dolů. Tady si připravím funkci, nebude nic vracet, bude se to jmenovat smile. Nepotřebuje žádný parametry. A jediný, co já udělám, tak mu dám to, co souvisí se smajlíkem, což je toto. Tak. Jo. To jsou všechny věci, díky kterým já jsem vykresloval smajlíka. A teďka já si tu funkci můžu zavolat a dám si tady smile. Směj se. Tak, středník. A když to pustím, tak mi to vykreslilo smajlíka. Ale najednou ten kód v tom draw vypadá mnohem líp. Vím, že tam nastavuju tam nějaký background. A vykresluji tam smajlíka. A dejme tomu, že teďka já tady vidím zas tohle. A co tady ten kód dělám? Co jsem říkal? Jo, je to souřadnice.
Tak to je v podstatě jako cheating, tak já bych to třeba dal jako, že je to vykreslit souřadnice, tak já si dám, další funkci, dám si void draw sorts, jakože souřadnice, a dám tohle. A teď já tam potřebuji prvně to dát, aby bylo písmo černý, a aby mi to potom vykreslilo ty souřadnice, tak super. A tady si zavolám funkci draw tak, středník. No a funguje to pořád dobře, ale najednou, když se podívám na svoje draw a smažu tady ty mezery, tak má 3 řádky. Ale stejně, když se na ně podívám, tak přesně vím, co se tam bude stát. Jo, background se mi nastaví na bílou, vykreslí se smajlík a vykreslí se souřadnice. A najednou ten kód začíná být přehlednější, a když mě zajímá, co se bude dít, když se ten smajlík vykreslí, tak já se prostě podívám do funkce a vidím, co se stane. Jo, když nechci, aby se mi smajlík vykresloval, tak si tady tu funkci jenom zakomentuju a on se přestane vykreslovat. Jo, už se nevykresluje, protože už tam nevolám. Super. Takže teďka máte za úkol tu vaši malbu předělat do funkce a tu funkci si zavolat. Ano. Jo, se zapustit, tak se ať to vidíte. Že to někomu dělalo problém. Tak. Tak. Takhle to je. Takhle se používají funkce. Jo, a je to prostě strašně super v tom, že třeba teďka někdo bude chtít poradit s těma vykreslovat si ty souřadnice, tak vy mu řeknete, on řekne, hele, nevím, jak vykreslovat souřadnice, a vy mu, hele, já ti pošlu tady funkci na vykreslování souřadnic. On si tam jenom cvakne vedle toho programu a jediný, co tam připíše, je tady tohle. No. Jo, šel. Jo, protože já jsem si to nechtěl, jedno. A ty tašky to. Ono si to zase dodáme, ale potom už to nemůže dělat. Tak už si nikdy nevím. Jo, no, ale jak to vyřešit? No, ne, ty jsi to pravdě. Takže, no jo, jo, to máš dvakrát, no. To musím říct, že jsem následně, no. Tak, všichni zapříjí to, kdo ještě nemá, zavolám na funkci. Ale, super. Tak jo, nedal.
Ano, příjem. Ale proč si dával ten cirkl za to, protože už tady měl ten, protože já jenom ten. Ty jsi zabekla pro to slovo, než to, no? Ty zabekla mu se trošku to měl. Děkuju, že jsi začínal. Vedeme mě proba, musíš začínat se trošku, to musíš ještě nebe, dobré? Pokud nechceš, abys to dole, to nechce hodu, tak máš to dole. Tak. Tak jo. Tak, a teďka tady, když já tady vezmu ten bouncing ball. Dokážete se všichni dostat k tomu bouncing ballu? Tak zkuste si ho otevřít a zkuste ho stejným způsobem předělat, aby to trošku dávalo smysl, aby to bylo něco takového. Bounce, nějaký display, no, asi nemusí napovídat, můžete to. Jo, nějak, aby to bylo hezky pomocí funkcí. Jo, pořád je to lehčí, ale vytvořit si vhodné funkce a zavolat si je, aby ten program dával trošku víc smysl. Tam, jo, ten program s tou kytkou, s tím vykreslováním si nechte, ten se nám ještě bude hodit, jo? Jak se to předělat? Jo, můžete si klidně zkusit otevřít nějaký jiný program, co se dělá v historii, a zkusit z toho předělat do funkcí, protože určitě tam máte prostě nějaký bloky kódu, který nějak se logicky jmenujou, a vy můžete ty bloky kódu přidat do funkcí, aby to prostě vypadalo hezčeji, aby to bylo víc uspořádané. Možná ten shooting ball bude na to lepší, jsem přemýšlel ještě. To je takový složitější trošku. To je ten shoot ball. Kostra after, asi. Tak. Takže jsem vybral nějaký program, který si myslí, že to opravdu do funkcí. Jo, aspoň bych chtěl, abyste mi ukázali, já jsem kvědu, a nějakou jednu funkcí, kterou jste vytvořili, která dává vlastně slova. Tak já ti tam zapíšu, že odcházíš. Ať jsem to poctivý, jo. Ahoj. Teď co? Brzky tohle. Tak. Po 6 minut. Ježíš, tak to je takhle složitý. Já nevím, proč odcházel.
Tak to zapisovat nebudu. Tak. Dobrý. Do sekundu, jak tam dali, pořád se jako zkusnout nějaký problém.
Tak, dobrý, beru, že za to, že jsme to zvládli. Teďka, co kdybych já chtěl, vrátím se tady k tomu našemu sketchi. Tak, poprosím už o klid, už určitě jsme všichni funkce zavolali. Tak, co kdybych já chtěl, ten svůj obrázek nakreslit přesně v nějakém místě, kde ťuknu. To znamená, že ťuknu, nakreslí se tam smiley, ťuknu, nakreslí se smiley, ťuknu, nakreslí se smiley. Jak já to musím udělat, aby ta funkce, která zatím jediný co umí, je nakreslit na sketch svůj a ona mi toho smajlíka nakreslí tady. Když, a to je jediné, co to musí umí, když ji zavolám Petra za sebou, tak mu pokraží nakreslí tady. Já tam pořád se mám myši k tomu, jako ještě. Jo, jo, jo. Přesně tak, já mám tu svoji funkci, jo, to je moje funkce. A já do ní potřebuji dát nevím psát, tak. Mouse, takže souřadí se tý myši. A aby na základě toho ona dokázala to. No, tak já jsem to prostě neřekl se. Jo, paní tady. Tak. Na to nám prostě bude fungovat tady ta část. Ještě pořád se mi to nevěže. Tak, já to jméno. Tak. A Serka se vždycky píše. Ty, to znamená, tady dáte třeba, tady třeba integer, a tady dáte ještě y souřadnice, počárka, int, a y 2. A díky tomu, vy budete schopný potom použít ty souřadnice vevnitř v té funkci. Akorát jsem si uvědomil, že tím, že my ještě pořád děláme jakože trošku cheatersky ty programy a všechny ty proměny, které si dáváme úplně nahoru, to znamená, že jsou globální, tak aniž jsme tohle použili, tak ta funkce na ně vidí. Jo? Ale ve chvíli, kdy my jsme si ty souřadnice dali pryč z toho vršku a dali bychom se třeba jenom do toho draw, tak oni budou jenom v tom draw existovat a už na ně ta funkce dovnitř neuvidí, už se do ní nedostanou a musíte je tam předat. Tak budeme předpokládat, jako, že uděláme si, budeme si představit, že to nejsou, že nejsou globálně, že tam předat musíme, ale by to mělo fungovat. Ale co teda po vás chci, tak zkuste upravit ten váš vnitřek, vykreslit mi kitku, aby to nějak záviselo na XY, jo? Abyste to nějak z něj odvodili. Já to tady taky budu dělat, tak ať... Tak. Jo, chtěl jsem se něco zeptat. Ale už se nechci zeptat. Tak, já to chci udělat. No. Jo, díky. Thank you.
Jo, tady jsem to teďka co jakože nějak narychlo udělal. Tady jsem na prasáka hodil ty deklarace do... No mu to vlastně není zase tak zlý, že jsem to tam hodil. Do toho draw, aby nebyly globální. To znamená, že kdybych to tady teďka neměl a používal jsem to XY, tak to začnu nadávat, že to tam chybí. Takže já teďka musím tam ty vstupní parametry mít. Tady potom tím, jak jsem se to zavolal, tak jsem tady dal jako argumenty té funkci XY. To znamená, že teďka už já můžu s ním pracovat vevnitř a můžu tam nějak použít na to, abych to vykreslil. Doufám, že to vymyslím, že to bude takhle fungovat. Nebude to nebude fungovat. No krásný. Nevím, jako já jsem říkal ve fázi, že se mi to zatím hejbalo to, nebo počkej, já jsem zatím ve fázi týto a teď to nemám vykresně, ale hejbalo se mi to podle myši, no. Tak ještě bych ideálně potřeboval tam přidat nějaký mouse clicked. No. Aby ti to reagovalo na to?
Jo, jako nápověda, určitě budete muset tentokrát vypnout background, aby se vám to pořád nepřekreslilo, aby se vám to... No. Tak, kde jsem? Tu. Zjistě, tak tam dáme... Minus 40. Něco jsem pokazil. Co jsem pokazil? Já vím, já tam ten background mám pořád. Ale stejně byla nějaká chyba. Pořád to nevypadalo úplně kvalitně. Asi už jsem dneska unavenej. Jo. To tam taky nechci mít ideálně. Tak schválně. Co jsem komu udělal? Funguji. Něco je špatně. Má pusu na špatném místě. Jako je malinko deformovaný, evidentně se tam něco nepovedlo, ale funguje mi. Dobrý. A předělám si to na mouse release, protože to funguje líp. Tak. Dobrá. Hola, zítka. Kdo chce, tak si dělat, jak těm razítkům může dát. Není to jenom barvu. Já jsem si to vyšel.
Ne, prosím, jste teda... Ne, prosím, jste teda...
Tak. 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 Teď to aktualizuji a pak by to mělo jít. To je to? Tak. No. Tak, teď bych ještě poprosil na chviličku po... Ne, no, aktualizuj to, já jsem teďka tomu opravil práva. Takže to je to, co jsem chtěl říct.
Tak. Super. Tak jo. Tak, prosím o pozornost teďka. Ať tam holky, ať jsem úplně extra, jsem ustředil, ale ne na mě. Tak, abych dnešní hodinu nějak zakončil, tak co chci, abyste se odnesli? Když budete přistupovat k hodině nějakého programu, tak je dobrý si nad tím zamyslet, rozdělit se na podproblémy, a potom, když ty podproblémy budete řešit, a vznikne vám tam nějaký blok kódu, který dělá nějakou určitou věc, nedej bože, ho tam používáte víckrát za sebou, tak je dobrý mu vytvořit vlastní funkci. Funkce teda se dělá tak, že má nějakou výstupovou hodnotu, kterou jsme dneska ještě nepotřebovali, jméno, má vstupní parametry, u kterých když tu funkci definujete, tak dnesku musíte dát, jakýho typu je ten vstupní parametr, a pak se do složenej závorek píše, co ta funkce teda dělá. Jo, a pokud něco ta funkce vrací, tak se tam ještě píše return. Ale na to se dostaneme příště. A potom, když tu funkci chceme volat, tak pokud to je co data, tak se volá, takže ji napíšete. Tak se volá už bez toho typu. Už napíšete jenom to jméno té funkce. A do té závorek píšete už přesně ty parametry, které tam chcete dát, které někde se tady v tom programu vznikly. A už tam píšete bez těch typů, protože to už je daný tímhle. A jo, takže používejte funkce. Možná na ukázku, když tady otevřu nějaký složitější program. Co jsem tady kdysi měl? Jo, toto důležitý si určitě pobrala. Promeškáš přehlídku našich abstraktních umění. Ale to se můžeš podívat, no. Ahoj. Tak. Když tady kouknu na nějaký obrázek, který na něco, co na nějaký složitý program, tak je pěkně hrozně napsaný, protože jsem to ještě v tu dobu neuměl, ach jo. Tady bych to už měl trošku umět, tak. Jo, když potom máte, nevím, tady jsem dělal, tady za ten program jsem doopravdy dostal známku ve škole. Pokud se pustí, ne, tak jo, on něco nadává, že tam nemá nějaký obrázky, ale taková hra na posouvání kartiček, jo. A já nevím přesně, co to ještě umělo, nevím, tohle. Jo, tady to označilo, kdybyste to nevěděli, kdybyste nedokázali, jestli... Bylo vtipný, že když jsem to obhajoval, tak jsem se pak musel hrát s tím učitelem, protože on nedokázal pochopit, že ty kartičky jdou seřadit pouze jediným možným pořadím. On myslel, že to může seřadit, jak chce to dítě, který by to mělo vyplňovat. No. Ale to je docela komplexní aplikace, která tady má hodně tabů. Nicméně potom v tom draw, když se já podívám. Dobře, tak to je fajn, docela, tady ten draw tam toho moc nemá. Jo, v tom draw tam mám v podstatě jenom, jo jasně, já tam mám dvě věci. Jo, buď zobrazuju hru, anebo zobrazuju tu menu a dělá to dvě možnosti mezi tím. Jo, tady. Jo, třeba když potom tady jdem, čukne se na myš, tak tady dělám, že zkontroluje tlačítka, podívá se k posouvání nějaký karty a prohodí menu, jo, třeba, dejme tomu. A že potom se ten kód prostě píše z těch funkcích, no. Tak, už to znovu nechtěl opravovat, ten program, moc složitý. Tak, jo, přehlídka. To důležité, co jsem vám řekl, teďka už jenom velký závěr. Máme všichni, co jsme chtěli ukázat? Tak jo, tak
Dámy a pánové, já vás tady vítám na přehlídce abstraktních umění. Prosím, nepište tam nic. Děkuju. Aktualizuju. Sněhulák je populár. Tak, pozor, tady máme tohle, já bych tohle nazval měření teploty na slunci. Mě to připomíná prostě, že to tam jako měří nějakou teplotu, víš co? Tak, okej. Okay. Oh. Tak to je zajímavý žralok, zase měření teploty na slunci. Můj obrázek tady nikdo neměl rád, no nevadí, v pohodě. Hodně kuliček, super. To, například tohle se mi prostě úplně líbí, to je future, sakra. Tohle to je úplně future sněhulák. To je dobrý, tohle se mi fakt líbí. Tak. Říkáš, co tady píšem, ne sněhulákům, jo. Jo, dobrý, tak, skvělý, a ještě tohle, no, krása. Velmi, velmi, velmi skvělá, super, tak. Teď vám tak jako čirou náhodou tady seberu práva, tak, dobrý. A nesmažte to, prosím, jo. Ty obrázky jsou fakt hezký. Tak, to bylo pro dnešek všechno. Dneska to bylo taky lehčí, ale fakt si, abyste na ty funkce pamatovali. A od teďka, když budete kodit, tak abyste zkoušeli ty funkce používat, rozčlenili si do toho ten kód. Potom, když máte i nějaký lepší třeba lepší programovací ten... Jak se jmenuje? Ne, to prostředí, tak ono vám potom nechá jakoby ty funkce splácnout, to znamená, že vy si tam ty funkce píšete a když ji dopíšete, tak ji necháte skrejt, vidíte jenom její název a ten program může být třeba dosáhlý, ale aby ho můžete smrsknout na takhle malinký prostor. No. Tak.